Jo? Tak to dolejem. Hele, tam je nejbus, když jsme se to chtěli dotáhnout. Poznám, jo. Už to točíš, ne? Lokomotiva! Co máme teda ještě to? Ještě tam dost. Ty vole, jaký to jede, jo? Ty vaši. A budu třeba ten mobil. Hej, ty pici, jo? Ještě dáme tomu, ne? Necháme to tomu hláděvi taky, tyhle, ať tam nás nehněvají, Bude tyhle. týden starý šampáně. No, ale jsme dýchom, když ho necháš našetý, to dáme. No. Tak ono pak vyšumí a je taky jako vínko dobrý, co? To je všechno. Víš, že není tak bublikatý, že? Pásté, já. To já to nechci, tyhle. Pici do psího pít, jo? Už taky mám to. Tak teď ne, z toho. A lokomotivu. Ano, je lokomotivu. To si chceš. Jas. A pojď. No, přebírám. Chceš dolejt? No. Vystře. No, ale to dívám, ne? Už to rozumím. Teď to vypadá pravdě. Co to je? Tohle to vystříká zbytek, jako. To už tam fakt nic není? No není, no. No to, zbytek se vsákl dovnitř, to takový poteče spodem. Ty dáš si nejvíc gólů, tak to musíš Tak vypít. přišnu. No, tak nevím, kolik se dá. No, dneska. Kdyby nebylo to finále, tak bych se s tebou možná i měřil, to jsem jí dal hodně nějaký. Ale je to krásná barvička, co? Jak to je taky zlato. Okay. No. Že to přidalo tomu na tom poháru.